Takže čau, zdravím vás, jsem FKDC61 a dneska vás vítám u dalšího videa ze série Motorsport Manager, kde nás bude čekat 18. závod sezóny, velká cena Singapuru, která se během doby natáčení odjela včera. Dneska je pondělí 3. října. Včera byla odjetá velká cena Singapuru, tady ve hře je to 18. závod sezóny. A práce na výkonnosti, respektive spolehlivosti ještě nekončí. Ještě zkusím ověřit, se kterými součástkami by mohl být Andreas Rahotov, brzy 6 dní po závodě, pak brzy na Mazepinově voze 13, pak převodovka 6 a nové tlumiče jeden den před startem závodu. Jdu to posouvat dál. Máme e-maily. Report 26 kol. Lundqvist chce opustit HMD, což je stáj v Indy Lights. A feedback ohledně mechaniků je nadšený z toho pozitivního smyslu. Jede se Formule 2 v holandském Zandvoortu a Formule 3 v belgickém Spa-Francorchamps. Tak v Zandvoortu zvítězil Logan Sargeant před Tepem Natorym, třetí byl Jack Doohan, čtvrtý šampion ve skutečné Formule 2 Filipe Drugovič, pátý Theo Purcell, šestý Frederick Vesti. Těti dva teď vedou šampionát, jeden bod rozdílu mezi nimi. Sedmý Jake Hughes, osmý Dennis Hauger, devátý Ralf Boschung a desátý Enzo Fittipaldi z českého týmu Charros Racing System. Druhý jezdec Jabberwocky na místě 20. A ve Formule 3 zvítězil Enzo Trulli před Louisem Fosterem a Romanem Staňkem. Takže Roman Staněk na pódiu 15 bodů z Belgie, za ním pak Cameron Das, Bernd Wiskal, Jack Crawford, Oliver Biermann, Arthur Leclerc, Philipp Hugrand a Matteo Nannini. Wiskal také vede šampionát. Roman Staněk zatím na 34. Práce na výkonnosti dokončeny. A teď až se získají nějaká ta čísla pro tohle. A nové zavěšení je dokončeno. Do závodu ho ještě nepoužiju. Tak až zatím tady samozřejmě maká na spolehlivosti. A my odcestujeme do Singapuru. Tak trénink je za námi. Ještě před tréninkem jsem dal vyrobit nové přední křídlo. 18. a 20. místo pro oba naše jezdce. No a tady je déšť a za chvíli si ukážeme. Měl by to být na přechodné podmínky. No, leč tady to všechno máme, takže závodní režim na třetí úrovni, data pro mokré pneumatiky na druhé úrovni a červené gumy na první úrovni.
a nastavení ještě bude třeba hodně ladit, tady bych, že není park fermé, tak excelentní jak na voze Mika Schumachera, tak také předtím na voze Nikity Mazepina. Všechno excelentní. Zatím berme tohleto jako bunker lap. Já formálně zbrzdělám Mazepina. Osmé místo zatím a Schumacher hned za ním. Ale ještě přijdou druhé pokusy u jezdců, kteří zajeli čas na příchodních podmínkách, když bylo sucho. Oba dva jste se teď propadli. A už... Moje nastavení, tak Mazepin vyjíždí, hned za ní půjde Mick. Otázka je, zdali hlavně Schumacher stihne. Ostré kolo, poslední minuta první části kvalifikace. Schumacher mě trochu přežáté brzdy. No, oba dva už se propadly na úplně poslední místa, nikdo se nezlepšil. V prvním sektoru ani ve druhém sektoru žádné zlepšení. Miku, ty si nesežuj na trafik, žádný si neměl. A jenom jedna tisícina rozdíl mezi oběma našimi piloty. A tady je vítěz první části kvalifikace Max Verstappen. No a oba naši si končí hned v první části kvalifikace společně s Bottasem, Albonem a Joem. Tím pádem zbytek můžeme simulovat. Vettel, Gasly, Tsunoda, Stroll a Latifi končí po druhé části kvalifikace. Latifi je zraněný. Zranil se během hraní tenisu, přesto porazil Albona v kvalifikaci. A první desítka odstartuje do závodu na této červené sadě pneumatik, se kterou zajeli nejrychlejší kolo, tedy pokud ovšem nebude start závodu mokrý. A je to Max Verstappen, kdo odstartuje do velké ceny Singapuru z pole position, vedle sebe bude mít Lewis Hamilton, ve druhé řadě potom oba jezdci Ferrari, Charles Leclerc a Carlos Sainz, třetí řada Lando Norris a George Russell, řada čtvrtá Sergio Perez a Fernando Alonso a první desítku zavírají Daniel Ricciardo a Esteban Ocon. Tak na startu závodu bude během úvodních kol bude pršet, pořád je tam grip, ale ujezdy jsou nastavené zatím přechodné pneumatiky. Uvidíme, jak moc silný bude ten déšť. Koukneme se na výběry. Všichni mají na své konče. Mají nazuty pneumatiky do všechných podmínek, víme, že to Mazepin s nimi umí. Přesto si dovolím s Mikem zariskovat. A hned tu první část závodu, kdy je tratiše úplně suchá, tak aby se pokusil dostat přes co největší počet pilotů, kteří vyjedou a odstartují na přechodných pneumatikách. Ano, jsem si jistý.
Světla zase je odstartováno. Mazepin měl dobrý start. Ale Leclerc byl dlouhý a bohužel začíná teď pršet. To znamená, že ta... že ten risk s Schumacherem posadit ho na suché gumy nevyšel. A přesto na to ještě není tolik vody, aby... ještě fungovaly ty všechny gumy, přece jenom stále na trati je grip. A má se na sklidí, má Schumacher. Až kud ještě tlačí. Schumacher tady bojuje se Sebastianem Vettelem, klidně ať přehřeje ty pneumatiky. Ale teď už hlásí, že musí pro přechodné, takže ten risk nevyšel, bohužel. Takže páně, když vyjede na tač, tak bude mít před sebou. Čistý vzduch. Kolize mezi Sergem Perezem a Landem Norrisem. Hamilton se dostal na první místo. A Schumacher teďka ale musí tlačit. Vidí hned na konec toho balíku. Poprvé se na Nikitu Mazepina, ten je tady v oblečení. Ten míče mezi Albonem a Latifim u Pereze penalizace půl za způsobení kolize. Tady takže asi pouze půjezd boxy. Schumacher teď je absolutně nejrychlejší první sektor. Schumacher teď je osobní maximum v druhém sektoru. Perez jede do boxů. A nazová přímo suché gumy. No a na trati ještě prší. Tak to nechápu, co u Red Bullu vymýšlejí. Mě očekávají, že přestane pršet, ale vody bude pouze přibývat. Tam Mazepinem souboj dvojice Latifi a Albon. Oba Williamsy si tam teď řežou. A Schumacher už je dotíraná. Dvojice Williamsů útočí na Albona, možná zkusí dát teď atak. A ne, tak ještě si to hlídá. Takže z Mazepina se taky můžu jít už do toho neutrálu. Ale pozor, Schumacherovy pneumatiky se přehřívají. Ten útok nevyšel, teď radši je ho pošetří, respektive schladí. Lepší adaptabilita. A
Lorry si střelil zatáčku, nakonec žádný trest pro něj. Pino se propadl za Daniela Ricciarda. A šumkl opět těsně za Albonem. A teď už mu to vyjde. Albon se chce vrátit. Ale to už si mi Schumacher udrží. Mazepin teď za svůj osobní maximum v prostředním sektoru. Bottas si střelil zatáčku a ten je penalizovaný. A už neprší. To znamená, že by Schumacher no počkej, že uvidíme tač schne mě dropuje FPS, já si pokusím teda tady dopoven monitor výkonu je tu má, já si rozsvítím. A hned se vidět líp. A Mazepin, ten je kusek, takže ten ještě zajde. Problémem je teď to, že kdykoliv může přijít chyba, sice 1%, ale i tak tohle to bude risk. Boxech Daniel Ricciardo s Landem Norrisem. Mazepin zajíždí do boxů z 16. pozice. Double pistol proběhl v pořádku. A Albon bourá na tač výjíždí safety car. Už jsme stavěli, tohle nám vůbec nehraje do karet. Já vím, že to zamíchá hodně pořadím. Teďka mám oběma, ale musím nastavit šetření. No a ti, co nezajeli do boxů, kteří na tom strašlivě vydělají. Teď to bude o něco levnější, budu to urychlit. Trávit ještě jedno kolo na trati. Jo, jo, vím, to vím. Tady zase říká, že se to pošetří. Ne, žádný tlačení, jasný. Takže to mě stále vypadávají FPSka. Safety car se zvrací do boxu. A já už oběma jezdcům nastavím nějaké to předjíždění, ať získají nějakou tu pozici. Zrovna si teď tady prohodili pozici. Mohl by se teď rád dostat před Latifiho, ale Mazepin ho teď tady zpomaluje.
Takže tady bojují oba dva naši jezdci. Sami se sebou, Latifi těsně před nimi, když Schumacher to teď zkusí. Ale Latifi se teď vrací. Ten zkusí tedy na brzy, ne, naopak se musí. Bláním Mazepinem, co se mu nakonec nepovedlo. Na Latifi okamžitě ujíždí. Oba na šesti. Teď ať raději. Jo. Už vlastně sklidňuji. No a Latifi teď ujíždí hodně. Jako Schumacherovi. Sainz po druhé boxe, kdy ten dostal zase nějaké poškození, nebo... Ale Sainz se vrací těsně před... A víte, jsem na ní... Já to nepokusíš. Navíc tam už docházelo to palivo, takže musím ušetřit. Přiznáte kolo závodu, kolize mezi Georgem Russellem a Landem Norrisem. Vyšetřovaný byl Russell. Nakonec žádná penalizace pro nikoho. Tak Norris zase okamžitě jedou do boxů. To opravit veškerá poškození, která utrpěla jejich auta. Schumacher skupina od čtvrtého místa dál. Ale ta skupina je před Mikem daleko a Mazepin ztrácí. Osm kol do cíle pro lídry závodu a každou chvíli to bude platit i pro naše jezdce. Můžu si jenom Mazepin na posadu do boxu. Ať můžeš závod více tlačit. Tak. Mazepin zajede do boxu. Poslední pozice. A pošlu také i Schumachera. Teď budeme muset odjet 7 kol na
další červené sadě. Takže zde schladíme, pak v závěru bych na to dupl. Tak. Ty se by za námi a... Takže bych jako zmykne tlačil, přece jenom nemám ještě tolik paliva, aby jsem si mohl dovolit tlačení. Šmachl, ale za nejlepší svůj osobní absolutně nejlepší. První sektor. Sergio Pérez si střihl zatáčku a je penalizovaný. Alonso probrzdil, Norris probrzdil. Dneska si dojede. Machl Latifiho. Ako ta ztráta se snižuje, ale teď už zase trochu narostla. Alonso, teď se je absolutně nejrychlejší první sektor. Sebral to Miku Schumacherovi. Alonso, teď se je absolutně nejrychlejší prostřední sektor. Se Sergio Pérez. Zatím se tam mnoho nic neděje. Je to 24. kolo, 3 kola do cíle. Pérez se rychle dostal před Latifiho. Předposlední kolo závodu. Asi už Schumacherovi to tempo s tím motorem sklidím a naopak zatlačím. A jde závodu tečného do posledního kola. Ještě už zatlačím. Na úplný atak. Šachunca vleka, Hamilton vítězí ve velké ceně Singapuru před Verstappenem, Ricciardem. Další závod na zapomenutí. Zklamání. No a tady je zase kontrastně emotivní vítěz, Lewis Hamilton. Tak ještě strategie jiných jezdců. Hamilton, Verstappen, Ricciardo, Gasly, Ocon, Leclerc, Vettel, Russell, Norris a Stroll. To je bodovaná desítka. Sergio Pérez ještě na mokru zajel pro suché gumy, Schumacher odstartoval na suchých. A Albon jediný, kdo závod nedokončil. Kontrolu vozu FIA. Takže Charles Leclerc dostal penalizaci pokles dvou míst za
součástí, která porušuje pravidla FIA a spousta dalších testů. Je na to jsou průjezdy v boxy. Asi vážně, pouze průjezdy v boxy. Hamilton si opět navýšil náskok před Maxem Verstappenem. Ricciardo jde před Alonso, Vettel šel před Tsunodu, Ocon před Strollem. Jsou změny v jezdeckém šampionátu a tady v park konstruktorů žádná změna. Tak tady ještě týmový report. Smutné se u Mika Schumachera zlepšil na 14. Za chvíli se zlepší také feedback. Díky ty finance. Ještě výsledek závodu a poháry. Tak tohle to by bylo všechno z dnešního dílu. Další závod nás čeká už za 3 dny. Velká cena Japonska na okruhu v Suzuce. Proto pro tuto chvíli se s vámi loučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.